Jednalo se o kauzu Panama Papers, jestli se nepletu. Masivní únik asi 11,5 milionů tisících firm. Nájemná vražda novináře Jana Kucieta. Vy asi nepřehodnáte žurnalisté, objednal podnikatel Marian Kočner. Propojení majetku, politiky a mediálního vlivu. Ex-premiér Andrej Babiš za to byl kritizován Evropskou unií. Na regionální úrovni předvádí něco podobného stavební bytové družstvo Krušnohor na Mostecku. Pod názvem Sdružení Mostečané Mostu ovládalo 8 let tamní radnici. V rámci privatizace si přihrálo městské byty a se 23 tisíci družstevníky se stalo největším družstvem v Česku. Tomuto konglomerátu přitom vládne pevnou rukou jediný muž, František Ryba. Jak se z Krušnohoru stalo nejenom největší družstvo v České republice, ale také jeden z největších vlastníků nemovitostí v České republice? Proč to prochází téměř bez povšimnutí? A jaké má bydlení v Mostě vyhlídky do budoucna? Mé jméno je Lukáš a vy právě posloucháte 115. díl odposlechu podcastu Investigace.cz. V prvním díle série Komu patří Česko vítám v našem studiu reportérku Investigace.cz Hanu Čápovou. Hanko, ahoj. Ahoj, já tě taky vítám a i posluchače vítám. Hanko, můžu žít v Mostě, aniž bych bydlel u Krušnohoru? Jak velkou část města družstvo Krušnohor v čele s Františkem Rybou ovládá? No, oni v době největšího rozkvětu měli pod sebou, řekněme, nějakých 23 tisíc bytů. Dneska už je to míň. Nejsou to všechno byty v družstevním vlastnictví. Některé ty byty, ke kterým Krušnohor dosáhne, mají lidé ve svém vlastnictví, ale Krušnohor je tam správcovská firma. To znamená, určitě se dá bydlet v bytě, který nepatří Krušnohoru, ale je, Krušnohor je pojem, všichni ví, co to je a ve většině domů nějakým způsobem to správcovství má nebo měl. Kdybys to měla ještě nějak vyjádřit, to, kam až ten Krušnohor zasahuje třeba v poměru ke všem domům ve městě, tak na kolik domů má Krušnohor vliv? Je to třeba 80%, 90%? Takový 2/3 bytu třeba bych odhadla. Jenom takovou rychlou vsuvku pro případ, že by se někdo náhodou nesetkal s pojmy, jako jsou družstvo nebo družstevní bydlení. Jak bys mi to vysvětlila? No, družstevní bydlení je něco, co v Česku má opravdu dlouhou tradici, 150-letou. A družstva byla nejenom stavební a bytová, ale i jiná. A znamenalo to, že člověk vložil nějaké peníze jako družstevní vklad, pak často své pomocí se ty byty nebo domy stavěly a neplatí nájem, jako ten byt není jeho, je družstevní, rozhoduje orgány družstva nebo zástupci volení družstevníky. To znamená, bez volení družstva s ním nemůže nakládat. Na druhou stranu třeba neplatí nájem, platí jenom poplatky třeba za služby a další věci. Ty jsi říkala, že se někomu podařilo odejít od toho Krušnohoru. To znamená, že mě ten byt družstevní nepatří, ale já si ho můžu nějak odkoupit? No ono, tady u těch družstevních bytů to bylo trošku jinak než u bytů ve veřejném vlastnictví státu nebo obcí, protože tuším někdy v roce 94, když byl Václav Klaus premiérem, tak se uzákonilo, že kdo z těch družstevníků ten byt chce privatizovat, tak by to mělo jít úplně jednoduše a byly tam centrální pravidla pro to, že vlastně za to, co do těch vstupních do těch družstevních poplatků vložil, tak za to si to může převést do osobního vlastnictví. U městských bytů nebo státních to bylo komplikovanější, tam vlastně nebylo žádné centrální pravidlo a bylo pak na jednotlivých obcích, za jakých podmínek budou byty privatizovat a ty ceny za privatizaci bytů v těch letech a podle měst a městských částí byly hodně různý, někde byly téměř tržní, někde byly poměrně nízký, ale rozhodně to bylo komplikovanější a dražší, než splatit družstevní vklad, který zvlášť, protože často vznikal už před revolucí za režimu, tak byl poměrně nízký.
My se teďka o družstvech a družstevním bydlení bavíme právě proto, že družstvo Krušnohor je nejenom největší družstvo v České republice, ale je to také jeden z největších vlastníků bytů v České republice. Mě by zajímalo, jak se to z toho družstva Krušnohor stal největší vlastník bytů v České republice. No ono to družstvo mělo, ten jeho životopis je do značné míry, do určité doby stejný jako u jiných družstev, protože ta družstva se v nějakou dobu začala slučovat, malá družstva třeba jednoho podniku se slučovala do větších celků, znamená Krušnohor jako takový vznikl někdy v roce 67 a postupně tam přibývaly další družstevní byty. A myslím si, že po revoluci měl nějakých asi tak 6 tisíc. My totiž musíme rozlišovat, že nějaké byty jsou ve vlastnictví družstva a nějaké byty jsou ve správě družstva. To znamená, když mluvíme o tom největším čísle 23 tisíc, tak to je vlastnictví i správa družstva. A po revoluci to družstvo Krušnohor mělo kolem 6 tisíc bytů. Takových velkých družstev nebo řekněme i podnikových bytů, třeba OKD byty, že jo, to jsou velké podnikové byty, tam dneska je to nějakých 43 tisíc jenom pro srovnání. A velké bytové družstvo je třeba Pokrok v Praze, takže ten Krušnohor vždycky patřil mezi největší bytová družstva. A zároveň jemu se povedlo vlastně získat pod svá křídla do svého vlastnictví a pod svou správu další byty právě díky privatizaci městských bytů. A to už začíná ta jedinečnost družstva Krušnohor, protože tam někdy v roce 96, tuším, se do představenstva dostal František Ryba, který je vlastně osoba, která družstvo ovládá, ačkoliv má představenstvo, on je ředitel, tak bez jeho, většina věcí probíhá z jeho rozhodnutí. A zároveň vlastně úplná jedinečnost družstva Krušnohor je v tom, že je propojeno s politikou, že někdy v roce 2002 vzniklo sdružení Mostečané Mostu, což je v podstatě politická strana. A tady tomu sdružení za nějž kandidovali lidi, kteří byli nějak spojeni s Krušnohorem, buď tam přímo pracovali, nebo byli jeho statutáři, nebo byli příbuzní někoho, kdo měl k družstvu blízko, tak tady tohle sdružení Mostečané Mostu bylo od roku 2006 do roku 2014 8 let významné na radnici, vlastně vládlo Mostu. A tehdy se mu podařilo nastavit pravidla tak, že ty městské byty, které se privatizovaly, vlastně přecházely pod družstvo. Takže tam přibylo dalších 6 tisíc bytů díky privatizaci, tím pádem ono nabobtnalo, na rozdíl od jiných družstev, který ty městské byty si nepřihrávaly. Já jenom doplním, že ten jejich politický projekt Krušnohoru, to sdružení Mostečané Mostu, tak to, co ty říkáš a o čem se za chvilku ještě pobavíme, tak to pozornosti médií spíš unikalo. Čím se ale sdružení Mostečané Mostu dostali do pozornosti médií, tak jsou jejich předvolební kampaně, kdy během kampaní před komunálními volbami v letech 2006 a 2010 slibovali svým voličům, že mohou vyhrát jízdní kola, notebooky nebo osobní automobily. A v roce 2016, kdy už byli v té opozici a spíš jim klesala ta voličská základna, tak se v uvozovkách proslavili svojí otevřeně rasistickou kampaní, které vyvodila hesla jako vystavíme vesnici pro lůzu nebo jen deratizační prostředky na tu havěť nestačí. Pojďme se ale pobavit o tom, o čem spíš média nepsala. A to je to, jak říkáš, že se jim podařilo zprivatizovat 6 tisíc bytů z toho městského bytového fondu do jejich osobního vlastnictví. Jak to udělali? Ještě bych se vrátila k tomu, co jsi říkal s tou Škodou Fabii třeba, která se losovala. Tak tam bylo vlastně půvabný, že František Ryba, významná osoba Krušnohoru i Mostečanů Mostu, rovnou říkal, že dvě auta se vylosují hned a tři se vylosují, až pokud Mostečané Mostu vyhrají.
a ta vesnice pro Lůzu, to asi budilo největší pozornost mediální, to myslím, že tam jezdili i zahraniční televizní štáby, viselo to mimo jiné na staré dominantě mostu, na tom prioru, tam na náměstí. No oni vlastně, když ovládali radnici v tom roce 2006 spolu s komunisty a ještě s někým, v roce 2010 už dopadli tak dobře, že mohli vládnout sami, tak nastavili ta pravidla privatizace tak, že vlastně se ty byty dali převádět, například, tam bylo spousta takových drobností, kterých na první pohled, když by to člověk četl, tak si toho ani nevšimne, ale ukázalo se, že to jsou dobře kladené miny, že v těch pravidlech třeba bylo, že se dají byty převáděny jen na už existující družstvo a ty termíny jako byly tak krátký, že vlastně se družstvo podařilo založit jen v domech, kde třeba byli právníci a věděli si s tím rady. A často byli teda ty nájemníci, když byli bezradní, odkázaní na to, že už existující družstvo je přece ten Krušnohor, tak to uděláme přes něj, abychom o to nepřišli. Jo, takže tak. A zároveň tehdy si myslím, že František Ryba cílil na to, aby Mostečané mostu byli vlastně někdo, kdo zastupuje největší družstvo v Česku. Takže tam byla i specialita, že běžně, když se družstevní byty převáděly do osobního vlastnictví, tak zároveň ti lidé podepisovali, že vystupují z družstva, vracel se jim ten vstupní poplatek. Tady právě se byty převáděly do osobního vlastnictví a lidi zůstávali zároveň družstevníky, takže to družstvo, ačkoliv to už družstevníci, nebo už to, ty byty nebyly družstva, tak lidi byli stále družstevníci. Takže to vlastně opticky vypadalo, že to družstvo je větší, než je. Když se ještě vrátím o krůček zpátky, ty říkáš, že jednou z těch podmínek, kterou si tam nastavili, bylo, že musí ty byty převíst pod již existující družstvo. Měli Mostečané nějakou alternativu? Nebo Krušnohor tím, že je největší v republice, tak vlastně tam pojmul všechny družstva v mostu a okolí? No to si myslím, že moc bytových družstev tam nebylo, ale spíš ti lidé usilovali o to založit si družstvo pro ten jeden dům, jo, kde se ty byty privatizovaly, nějaké menší družstvo, a tam byly ty termíny tak krátký, že kdo nebyl zorientovaný a nedokázal to udělat rychle, tak by to nestihl, jo, proto ta realita byla taková, že vyhnout se Krušnohoru většinou dokázali jenom ti, kteří byli zorientovaní, měli v domě třeba právníka, který věděl, kudy na to. A tím, že nechtěli třeba riskovat, že to nestihnou a tím pádem o ten byt přijdou, tak asi volili Krušnohor jako jistotu, že už existuje a nebudou s tím problémy. Krušnohor byl teda na Mostecké radnici od roku 2006 až do roku 2014 tam vládnul. Potom byl několik let v opozici a jeho politická éra skončila shodou okolností před pár dny, a to dost nezvyklým způsobem. Ono sdružení Mostečané mostu zrušil krajský soud v Ústí nad Labem. Můžeš to nějak rozvést? Ono vlastně tam byla žaloba kvůli tomu, že Mostečané mostu a Krušnohor jsou propojeni a zároveň Mostečané mostu fungují jako sdružení, podle pravidel sdružení, ale zároveň reálně jsou politická strana a oni vlastně sice ve skutečnosti byli politická strana, která měla politickou kampaň, vládla radnici, usilovala o to vládnout radnici, ale pokud jde o nějakou transparentnost, tak požívali výhod sdružení, který jsou pod menší kontrolou státu než klasická strana, nemají žádný třeba finanční limit pro kampaně, nemusí přiznávat, kde berou na kampaně peníze. A tady tohle napadl Lubomír Gomboš, to je jeden z majitelů bytů v Mostě. Napadli to zastupitelé za Zelené a Piráty a Hnutí občané město občanů. Už v roce 2018, on potom v roce 2020 Ústecký krajský soud Mostečanů mostu
uložil. Já to tady schválně přečtu z toho dokumentu, aby upustili od činnosti politické strany, zejména aby upustili od dalšího úsilí o získání mandátu v zastupitelstvu města Mostu, neupustili od této činnosti, budou zrušeni. A očividně od ní neupustili, protože minulý pátek Krajský soud v Ústí nad Labem, konkrétně soudce Jiří Fellner, Sdružení Mostečané Mostu zrušil s odůvodněním, že má politické cíle, organizuje a financuje volební kampaň, ale přitom pro něj neplatí stejná pravidla transparentnosti financování té jejich činnosti jako pro politické strany. To podezření, že ta netransparentnost financování tam může být, že se to vlastně jako kdyby nějak ukazovalo v účetních závěrkách, ono to bylo důsledkem už toho probíhajícího soudu, protože soud uložil Mostečanům Mostu, aby zveřejnili svoje výroční zprávy, a tam se v těch klíčových letech voleb objevovali dárci, kteří právě byli propojeni s Krušnohorem. Byly tam firmy, který pro Krušnohor pracují, a ti zároveň sponzorovali Mostečanům Mostu, takže tam je vážný podezření, že firma se za zakázku od Krušnohoru odvděčila sponzorováním politického hnutí nebo politického subjektu Mostečané Mostu. A kdo na to doplácel, bych ještě dořekla, to byli ti běžní družstevníci, případně z jejich příspěvků a z jejich peněz se vlastně případně tohle, ty zakázky platí. K tomuhle, o čem mluvíš, se dostaneme ještě za malinkou chvilku. Já jenom teďka uzavírám tu politickou kapitolu Krušnohoru a pojďme se ještě předtím představit ústřední postavu nejen tvého textu, ale i města Most, a to Františka Rybu. Jenom v rychlosti, kdybys představila, kdo to je a jak se z něj stala dost možná nejvlivnější osoba v Mostu a okolí. Jasně, no tak panu Františku Rybovi je dneska 63, on už vlastně začal dělat nějakou politickou kariéru za komunistického režimu, tehdy byl tajemník a pak předseda Mostecké okresní organizace Socialistického svazu mládeže. Už zase před revolucí byl družstevník Krušnohoru, bydlel v Litvínově, kde měl byt, a tam dělal předsedu nějaké té družstevní samosprávy v tom domě. A pak začal v malém podnikat, otevřel si v tom domě obchod s potravinama, se zeleninou. No a pak asi usoudil, že vlastně družstvo by mohlo být polem působnosti, kde by se realizoval, takže někdy v polovině 90. let jako jeden z předsedů té samosprávy v domě začal objíždět další předsedy samospráv a přesvědčoval je, že to stávající vedení to dělá špatně, on že by to uměl lépe, a skutečně se stal členem představenstva v roce 96. Zároveň v tu dobu rezignovali na své funkce všichni dosavadní členové představenstva, kteří tam byli od 80. 90. let, jako v jeden den odešli, a pan Ryba to družstvo převzal. Dneska on už není v představenstvu, ale je ředitelem družstva a člověkem, který podle všech, kdo to zažili, ovšem rozhoduje. Podařilo se ti s ním nějak mluvit? Protože já se o to shodou okolností pokoušel před pár lety v souvislosti s jejich rasistickou politickou kampaní, protože jak jsi říkala, že jezdili i štáby ze zahraničí, tak já to můžu potvrdit, protože jsem tam byl s jedním z nich. A tehdy nebyl ani sdílný, ani ochotný a moc se s námi bavit nechtěl. Tak změnilo se za ty roky něco? No ty jsi byl nedávno se mnou podruhé zřejmě na Krušnohoru a v místnosti, kde sedí paní sekretářka Domínová, před dveřmi, kde sedí pan Ryba. Tak když jsme tam byli spolu, tak jsme se dozvěděli, že pan Ryba nemá čas a že se nám ozve.
Pak se ozvala skutečně paní sekretářka s tím, že pan Ryba o schůzku nestojí. A já jsem pak v nějakých dokumentech shodou okolností našla mobil na pana Františka Rybu, tak jsem mu ještě volala a on říkal, že opravdu se s námi o ničem bavit nebude. Takže se mi nepodařilo se mi s ním setkat u jednoho stolu. Jak vlastně jeden člověk může takhle v uvozovkách ovládat celé to město? Jak funguje ta mocenská síť vztahů, kterou se František Ryba obklopil? No, já myslím, že jedna věc je, že on vlastně rozhoduje o tom, nebo myslím si, že to tak je, kdo třeba v tom městě dostane zakázku. Ten Krušnohor je velký majitel bytů, to znamená řada firem, které pracují který jejich činnost směřuje k tomu se starat o domy, byty, opravovat je, tak je jakoby závislá na jeho zakázkách. Samozřejmě tím, že byli Mostečané Mostu ve vedení radnice, tak rozhodovali i o věcech, které se týkají města. Tam se traduje taková zábavná historka, že jednou týdně bývaly takzvané rybovky, že František Ryba, ačkoliv nebyl ani zastupitel, ani radní, natož pak primátor, si nechal svolat úředníky a další osazenstvo radnice a mnohokrát je seřval, říkalo se tomu rybovky teda. Tak no, a zapomněla jsem ještě na jednu důležitou věc a to je časopis Krušnohor. To je zase časopis vydávaný za peníze družstevníků, který v podstatě ale je zvláště před volbami, ale i jindy je to plátek, který vlastně hájí zájmy Ryby a jeho lidí, který doporučoval kandidáty Mostečanů Mostu. A běda, když někdo dělá Krušnohor problémy, tak může čekat, že v časopise Krušnohor si o sobě přečte něco nepěkného, takže je to propojení peněz, politické moci a mediálního vlivu. Ten časopis má 23 tisíc výtisků, takže také není zanedbatelný. A já nevím, jestli to není indiskrétně, ale já jsem hodně mi pomáhal s tím článkem pan Gomboš, který se tomu léta věnuje, který jako díky tomu, že je majitelem 15 bytů v osobním vlastnictví, které pronajímá, ale zároveň vlastně v těch domech, kde je má, je správcem Krušnohor, takže chodí na ty samosprávy. Tak on třeba nám nechtěl dát fotku, že povídat si s námi bude, ale o fotku nestojí, protože právě jedna jeho jediná fotka, která existuje, se asi objevila v Krušnohoru a zároveň byl skandalizován a bylo mu to tak nepříjemné, že už nechtěl zažít znovu svoji fotku někde v těchto souvislostech. Tak to asi nějak funguje tohle. Ještě jenom, když se zastavím u toho časopisu Krušnohor, já si tomu rozumím správně, tak jediné zisky toho družstva tak plynou z těch družstevních poplatků, je to tak? Tak a tak. Ale ty peníze jdou ty peníze od lidí, kteří buď to bydlí v bytě, který je ve vlastnictví Krušnohoru, anebo v bytě, který je ve správě Krušnohoru. Takže tihle jednotliví nájemníci nebo uživatelé bytu platí. Znamená to tedy, že časopis Krušnohor a tím pádem politickou kampaň Sdružení Mostečané Mostu a štvavou kampaň na oponenty Krušnohoru si platí sami ty družstevníci? Je to tak. Zcela jistě to tak je. Vydávan za peníze družstevníků. A nebo nejenom družstevníků, ale i těch, kdo mají byty ve správě Krušnohoru. Co na to vlastně říkají obyvatelé Mostu? Co na to říkají ti družstevníci? Jako nevadí jim, že si jejich penězi, kterým přispívají do toho fondu oprav, nebo jako ty s těmi družstevními poplatky, tak Krušnohor nakládá jako netransparentně, financuje si z toho kampaň a že ty peníze vlastně nejdou na to, na co by měly být primárně určeny? No, nevím, jestli většinově to družstevníkům vadí nebo nevadí. Každopádně už citovaný Lubomír Gomboš nebo další z lidí, kteří se s Krušnohorem setkali jako obyvatelé bytu, Jan Klimeš, se na chviličku dostali na rok do představenstva Krušnohoru a chtěli zjistit, kolik ten časopis stojí.
a zjistili teda, že se skrývá pod položkou 310 někde v účetnictví a stojí 1,5 milionu korun ročně. A zároveň chtěli, aby se takový časopis zrušil, protože se nevěnuje družstevnictví, domům, správě domů, ale je to politický časopis, propagující sdružení Mostečané Mostu a vůbec zájmy Mostečanů Mostu a vedení Krušnohoru. A to se nepovedlo, myslím, že se jim ani na tom představenstvu nepodařilo zahájit debatu o tom, takže časopis běží stále dál. Když jsem si pročítal tvůj text, tak mě na tom zaujala ještě jedna věc. Ty v tom textu píšeš, že Ryba skoncoval s úplatkářstvím za zakázky, které před jeho nástupem v polovině 90. let bylo běžné. Ty hned v úvodu tam cituješ Daniela Šimandla z mostecké firmy Blesk, která dřív dělala pro Krušnohor drobnou údržbu domu. A on popisuje, že bylo běžné, že družstevní předsedové se nejdřív zeptali, kolik to bude stát, a pak tu zakázku odsouhlasili, pokud k ceně přihodí 5 000 tomu předsedovi do kapsy. Od nástupu Ryby firmy získávají od Krušnohoru zakázky za dary pro Rybu a jeho rodinu. A stejně tak, jak už si říkala před pár minutami, sdružení Mostečané Mostu, tedy ten politický projekt Krušnohoru, získával sponzorské dary od firem, které zase získávaly zakázky od toho Krušnohoru. Já když jsem si to přečetl, i když jsem to teďka vlastně slyšel, tak mi v hlavě hned proběhla otázka, jak se to liší od té doby před Rybovým nástupem? Nebo jako když o úplatku mluvím jako o sponzorském daru, tak už to najednou není úplatek? Nebo jak tohle funguje? Ne. Ono se to jako asi liší, tak jak mi to pan Šimandl popisoval, oni se s panem Rybou rozešli ve zlem, já vlastně přesně nevím proč, ale je to tak. A myslím, že pan Šimandl teď má problémy dostávat zakázky od jakýchkoliv domů, kde kam Krušnohor dosáhne, tak oni chvíli tomu věřili, že bude lépe. Jo? Pan Šimandl popisoval, že ho to vlastně štvalo, jako že by měl někomu dávat nějaký peníze navíc do kapsy za to, že dostane zakázku, a že Ryba ho uměl přesvědčit, že takhle to nebude, že to je nemyslitelné, a že vlastně netušili, jak to bude. Jo? To znamená, tam byla chvilka nadšení, tak teď už to budeme dělat čistě, vysoutěží nás, uděláme, nebo se domluvíme, uděláme korektně. A pak právě s takovou jako ironií říkal, že to jako netušil, co se vlastně přihodí, že to nebudou jako peníze do kapsy pro jednotlivé předsedy těch družstevních samospráv v domech, ale že to budou sponzorské dary pro Rybu. No a ta půvabná historka, když začal vnuk bruslit, Ryba chtěl 4 000 sponzorský dar na krosobruslení. On dokonce, pan Šimandl, zmiňoval, myslím, jestli si to pamatuje dobře, že chtěl přispět vozíčkářům, že přispěl dokonce, protože v rodině má nějakou zkušenost s tímhle, a že mu pan Ryba vynadal, že to teda jako, aby si zmyslel, že budeš sponzorovat, koho ty chceš, tak takhle to nebude. No a chvilku ty firmy vlastně si říkali, tak zase to není tolik, zase jako to uneseme. No nicméně na druhou stranu nevím, kolik těch firm je tam nespokojených. Teda já jsem mluvila s panem Šimandlem a další nespokojené jsem vlastně nenašla, protože oni na druhou stranu mají zakázky v podstatě jisté, že jo? Jsou to takzvané domovské firmy a vědí, že pro toho velkého majitele bytů budou pracovat, tak zhruba takhle to prostředí vypadá. Takže jenom když se vrátím ke své otázce, rozdíl mezi tady těmi sponzorskými dary a těmi úplatky v 90. letech vlastně není moc žádný. No, rozdíl je možná v tom, že to co popisujem v tom textu, je horší v tom smyslu, že ty sponzorské dary jdou taky politické straně a ta politickému subjektu, tak, protože to je sdružení Mostečané Mostu už soudem zrušené momentálně, i když nepravomocně, tak je to vlastně, pokud jde o nějaké opanování toho města, tak je to podstatně horší, než dát něco do kapsy jednomu správci nebo jednomu předsedovi samosprávy. Tak tady vlastně ty sponzorské dary zároveň slouží k tomu, aby Mostečané Mostu uspěli na radnici, aby Krušnohor vlastně
šířil, rozšiřoval svoji moc, je to horší. No. Zajímala se o tyto machinace, to úplatkářství, sponzorské dary, klientelismus a tak dále někde třeba policie? A když se zeptám trochu možná naivně, je to vůbec jako něco nelegálního? Nebo je to spíš jako nemorální, pohybuje se to nějak na hraně zákona, v nějaké šedé zóně, na kterou zákony úplně nedosáhnou? No, tady o to se policie nezajímala. Já jsem mluvila s Ondřejem Projsem, což je advokát, který zastupoval tuším občané město občanům u toho soudu, který nakonec byť nepravomocně zatím Sdružení Mostečané Mostu zrušil. A tam samozřejmě to cílilo na to, že je podezření, že družstevníci, kteří platí zakázky a pak firmy, které mají zakázky, sponzorují Mostečany Mostu, že to je něco, co vlastně obchází, nebo že ti Mostečané Mostu takhle tím, že nemusí být transparentní, obchází pravidla pro politické strany. Nicméně policie to nešetřila, řešilo se to jako něco, co má cílit na zrušení Sdružení Mostečané Mostu. On říkal, že je, ten pan Projs, ten advokát říkal, že je možné, že by z toho mohlo pak plynout nějaké trestní oznámení cílící přímo na ten sponsoring nebo na jeho korektnost, nekorektnost, trestnost, netrestnost, ale to se zatím nestalo. Takže zakázky, sponsoring Mostečanů Mostu policie nešetřila, ale šetřila další kauzu, tam dával trestní oznámení zase už zmíněný Lubomír Gomboš, protože on tím, jak vlastně podniká s byty, má jich momentálně, jak jsem říkala, 15 a pronajímá je, tak zároveň hledá byty, které by byly na prodej. Takže narazil, a prochází katastr, narazil na to, že v tom katastru se opakují často stejné subjekty jako majitelé bytů. A tak si s tím dal tu práci, sestavil Excelovou tabulku, kde má dneska, já nevím, přes 400 bytů, protože to je celkem práce procházet katastr. A vycházelo mu z toho, že hodně bytů vlastní třeba Miroslav Vykouk nebo jeho manželka Petra. A právě pan Vykouk byl ten, kdo měl prodej bytů družstva na starost. Pak se tam objevovaly byty, který vlastnil pan Bláha, což je tchán pana Vykouka. Hodně bytů vlastní třeba Lukáš Fischer a firma Housing Real, pak Kodada Zedník Reality. Takže nabyl podezření, že vlastně družstvo prodává byty lacino, aniž by o tom běžní družstevníci věděli, protože on z vlastní zkušenosti věděl, že když poptával od družstva byty, tak nebyly a najednou je tady několik subjektů, který mají bytů desítky. A říkal si, že asi by to mělo korektně běžet, takže ty byty se veřejně nabídnou, každý družstevník bude mít možná i přednostní možnost je získat, pak teprve přijdou za tržních podmínek na řadu jiné subjekty. Takže se mu zdálo, že to může být trestný čin, dal trestní oznámení na tenhle způsob prodeje bytů a policie nakonec to oznámení odložila, ale bylo to provázeno poměrně pikantní věcí, protože on zjistil, že tu kauzu vyšetřuje vrchní komisař Karel Hůla a zároveň z té své tabulky věděl, nebo z toho pátrání v katastru, že právě tenhle Karel Hůla má asi 7 bytů, které získal od Krušnohoru a to za podmínek lepších než tržních, tuším, že to vyčísil na rozdíl 1,5 milionu korun. Ale myslím si, že, nebo jsem si jistá, že podjatost tam uznaná nebyla. A my tam máme v tom textu vlastně úryvky z toho neuznání té podjatosti. A mně to přišlo hrozně půvabně, kdy třeba pan Hůla tam argumentuje tím, že co by bylo špatně na bytech, když přece je má ve společném vlastnictví s manželkou a zbyty podniká ona, nikoliv on. Tím pádem vlastně on z bytu, jako kdyby nic nemá. Argumentoval taky tím, že se s tím panem Vykoukem, který měl ten
ten prodej bytu na starost vlastně nezná nijak osobně, ale úplně to míjí tu podstatu, že člověk, který dostal za výhodných podmínek několik bytů, nemá vyšetřovat to, že jiní dostali za výhodných podmínek několik desítek bytů. To se nějak v tom odložení té podjatosti nezmiňuje. Já k tomu ještě rovnou jenom doplním, že zároveň pan Vykouk, který prodával byty, a jeho rodina zároveň taky vlastní několik desítek bytů, které měly prodávat. A když vezmeme tyto dvě věci dohromady, tak nenajdeme tam možná trochu střet zájmu? No, já jsem se panu Vykoukovi dovolala, ptala jsem se ho, chtěla jsem se ho zeptat na řadu věcí, on říkal, že mi moc odpovídat nechce a připadalo mi, že to je jakýsi střet zájmu, když mám prodej na starost a zároveň kupuji a moje rodina kupuje a kupujeme za výhodných podmínek, tak... A on byl vlastně vtipný, protože jsem říkala, není to střet zájmu a on mi na to řekl, vy jste si to nezjistil, na to se mě potřebujete ptát. Já myslím, že to je střet zájmu, no. On Krušnohor měl po spoustu let, dalo by se říct, skoro monopolní pozici na tom trhu s byty na Mostecku. Ale teďka posledních pár let tak proti němu začínají vystupovat lidé, jako byl právě tebou citovaný pan Gomboš nebo pan Šimandl. Mě by zajímalo, mají ti to lidé šanci něco změnit třeba? Já myslím, že rozhodně, protože minimálně další vědí, že tady je někdo, komu se to nelíbí a třeba si myslím, že spousta těch družstevníků nebo lidí, kteří s tím družstvem přichází do styku, to vidí stejně, jenom nemají odvahu to formulovat nebo nemají odvahu do něčeho jít, to znamená, tam si myslím, že se kolem několika lidí, kteří s tím začnou, může nabalovat postupně docela velká koule. A rovnou jenom tady navážu, jak si myslíš, že se bude situace v Mostu dál vyvíjet? Já jenom připomenu a shrnu, že politický projekt Krušnohoru, byť v posledních několika letech spíše neúspěšný, byl před pár dny zrušen, nepravomocně. Objevují se spory občanů nespokojených s vedením Krušnohoru. Některým domům a údržbářským firmám se podařilo od Krušnohoru už kompletně odtrhnout. Tak je to něco, co by jako mohlo předznamenávat konec toho monopolu a té moci Krušnohoru a Františka Ryby? Nebo to je nějaký jako chvilkový závan, který jak družstvo, tak i ryba díky té své pevné pozici ustojí? Já si myslím, že to bude postupně drolit, ono už dneska Mostečané Mostu nebo to jejich sdružení neměli tak významnou pozici na radnici jako mezi těmi lety 6 a 14. No a já zároveň bych docela ráda se ještě pobavila s někým, kdo to Mostecko zná a zároveň není nijak zaháčkovaný v Krušnohoru nebo Mostečaném Mostu a má trošku nějaký, řekněme, sociologicko-ekonomický nadhled. Bych se ráda bavila o tom, co to s tím regionem udělá, takovýhle monopolní vlastník a propojení to je vlastně nějakých peněz, politické moci, mediálního vlivu a kudy z toho ven, tak to bych vlastně chtěla slyšet spíš od někoho, kdo Mostecko zná lépe než já, tak uvidíme. Tvůj text o Krušnohoru, stejně jako tento tebou avizovaný rozhovor s nějakým odborníkem, vychází nebo vyjde v rámci série s názvem Komu patří Česko? Co je cílem tohoto projektu? Komu patří Česko je vlastně poměrně široký projekt, kdy se snažíme přes velké majitele nemovitostí dívat na nějaký trh vlastně s byty, s domy, ale s jinými budovami. A vlastně jsme třeba mapovali největší firemní majitele domů, bytů a staveb v Česku. A vychází z toho celkem zajímavé věci. Někdy je to nepřekvapivé, jakože hodně domů patří Českým dráhám, tak ano, když mají nádraží. Ale pak jsou třeba nepřekvapiví vlastníci typu Lidl, Kaufland, Billa, Penny, prostě hypermarkety, supermarkety. Ale tam je už zajímavý příběh toho, jak se Českem šířili. My máme studii, kterou
chceme zpracovat do textu 30 let transformace maloobchodu v zemích V4, tak to myslím, že může být zajímavý příběh. Velkými majiteli staveb jsou určitě ti majitelé nebo developeři těch průmyslových parků za městy, takže to je vlastně taky téma, kterému bychom se chtěli věnovat. Tam bych jenom zmínila, že od roku 2011 do roku 2021 vlastně se ten objem těch výrobních skladovacích logistických ploch zdvojnásobil v podstatě. Kromě toho, co jsi teďka říkala, mění se nějak i další vlastnická data v průběhu let? Objevily jste nějaké další trendy, co se vlastnění nemovitostí týče? Trend je třeba, že Česko se vyznačuje tím, že je hodně bytů domů v osobním vlastnictví, že vlastně je to něco, co je populární z různých důvodů. A tady třeba naopak ten počet domů bytů ve veřejném vlastnictví jako obcí státu nebo i družstevním klesal, stoupalo zároveň to osobní vlastnictví, takže to je taky nějaký trend. Já jsem se o tomhle bavila s panem Luxem ze sociologického ústavu, který se socioekonomice bydlení, řekněme, věnuje skoro čtvrtstoletí. A ten rozhovor ještě nemám zpracovaný, mám ho nahraný, ale nicméně to bylo hrozně zajímavý. A on ty souvislosti zná, umí o nich celkem vtipně mluvit. A on je takový trošku sociologický aktivista, bych řekla, protože třeba, myslím si, že v počátcích jeho kariéry byl velký problém regulace nájemného v tom smyslu, že jsme tady měli tržní nájemné, regulované nájemné a ty podmínky lidí, starší ročníky si to budou pamatovat, pro někoho mladšího je to úplný UFO už dneska, že za byt s regulovaným nájmem se platila stovka, zatímco za menší byt v horší čtvrti se platilo 5000 měsíčně klidně. Takže on byl ten, kdo pomenovával tady tuhle úchylnost toho komunistického pozůstatku. No a dneska naopak, když skočím do současnosti, on stál u vzniku platformy Nájem Plus, což je projekt, který by měl podporovat dlouhodobý nájemní bydlení, teprve tam, jako je to bydlení bezpečný, když je dlouhodobý, teprve tam platí některé pravidla, který se nedají aplikovat, když je to nájem rok a rok. Takže to se těším, až ten rozhovor budu přepisovat. My vlastně všechny ty příběhy budeme vydávat v průběhu června, ale kdybys měla vybrat a nalákat naše posluchače a čtenáře na jeden nebo dva podle tebe nejdůležitější nebo nejzajímavější zjištění toho projektu nebo příběhy, tak které by to byly? No já úplně nechci v tuhle chvíli moc prozrazovat a moc jmenovat, nicméně je tam třeba příběh firmy, která ačkoliv je vlastněna přes poměrně neprůhlednou offshoreovou strukturu, tak zároveň pronajímá svoje objekty veřejným institucím nebo státním dokonce, takže tenhle příběh mě přišel zajímavý. Pak je tam příběh firmy, která vlastně se snaží těžit ze změn územního plánu, že koupí nějaké nestavební pozemky a změnou územního plánu si ji rázem zhodnotí, tak aby se tam dalo stavět. A tady tahle firma měla poměrně nápadité praktiky, že například, když zastupitelstvo tu změnu plánu nechtělo schválit, tak požádala soud, aby prohlásil, že zastupitelstvo je nesvéprávné, což pochopitelně soud neudělal. A když neuspěla s plánem na změnu pozemku na stavební parcely, tak část těch svých pozemků předala nebo prodala, nebo co já vím, jiné firmě, a ta tam chce dělat skládku. Takže to myslím, že je taky zajímavý příběh, který se odehrává někde v okolí Prahy. Když jsme tak koukali na větší majitele, tak se tam objevila European Data Project a když jsme si zjišťovali, co to vlastně je za budovy, tak jsou to herny. Tak vlastně velkým majitelem nemovitostí je také firma, která vlastní herny. A ještě jedna věc mě napadá, že poměrně překvapivě taky velkým majitelem staveb budov je rybářství Třeboň.
tam si člověk říká, tak rybářství asi pěstuje ryby, ale oni mají ročně 50 milionů z příjmu z pronájmu nemovitostí, takže tam se chceme také podívat, co vlastně rybářství Třeboň spojené s Pavlem Dlouhým, politikem ODS a novináři přezdívaným Kmotr z Hluboké, jaké ty nemovitosti to v Třeboni mají. A ještě vlastně jedna věc, která nás překvapila, když jsme se dívali na větší majitele nemovitostí, že se tam objevovaly firmy, které na jedné straně vlastní domy, byty, a na druhé straně nabízí lidem, že jste-li v dluzích, my vám pomůžeme. A myslím, že tam je podezření, že jsou i takové firmy, které lidem z dluhů pomůžou, takže je připraví o dům. Tak uvidíme. To zní jako velice plodný červen. My se tedy budeme na to, co přinese, komu patří Česko, těšit. Pochopitelně se o tom budeme bavit v následujících odposleších a já ti pro tentokrát poděkuju za to, že jsi na nás udělala čas a pohovořila se mnou v našem podcastu. Já děkuju za pozvání, bylo mi ctí. A to už je pro tento díl všechno. Ságu o Krušnohoru si můžete přečíst také na našem webu, kde budou vycházet další texty ze série Komu patří Česko. Na webu také můžete podpořit naši práci, pokud se vám líbí. Budeme jedině rádi. Naše podcasty, stejně jako projekt Komu patří Česko, také vznikají za finanční podpory nadačního fondu nezávislé žurnalistiky, kterým tímto děkujeme. V případě, že máte k podcastu nějaké připomínky, směřujte je na e-mail lukáš@investigace.cz. A mně už nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za pozornost a rozloučit se. Budu se těšit zase příště u dalšího dílu od poslechu.